Já vás vítám dalšího dílu na hru Hogwarts Legacy a už se nacházíme tady u tady toho hlavního úkolu. Máme se tady teda setkat s profesorkou Weasley a že, co tady ještě píše, no, že jsme teda v nějakém 7. poschodí, nějak v astronomické věži a že s náma chce mluvit a že, co to tady ještě napsáno, že to je zvláštní lokace pro schůzku a že no prostě jsme zvědaví, co to bude, až to bude. Tak jinak měl jsem samozřejmě zase nějakou technickou vadu, zase nahrávce, takže tady tu epizodu nahrávám ještě jednou a je to úplně příjemný, takže jsem vám chtěl ukázat hodně věcí, nebo v té epizodě, kterou jsem už natáčel, jsem na začátku ukazoval hodně věcí. A to mapu světa, kterou jsem celou prozkoumal, teda tu část, takže jsem si otevřel ty body cestování až do tady toho bodu. Tady je nějaká jeskyně, kam se nemůže jako uškoštětem a musíte to tam asi vymlátit a já jsem tam přesně jako nebyl, jako dostatečně blízko na to, abych mohl třeba vidět, na kolikátý úrovni jsou tam nepřátelé, aby jsme jako dokázali porazit a měli jsme to jako potom už průchozí a už měli i tady ten svět, jakoby tady tu část světa přístupnou, takže jinak jako samozřejmě je to trošičku větší. Počkej, taky pocit, jo, jsem to měl málo oddálený, takže ono se to nějak dělí na takovéhle části. Tak a my se pohybujeme vlastně tady v těch částí, takže OK. To by nám mohlo stačit. Tak. Začínám být asi trošičku nemocnej, takže možná to trošičku uslyšíte na mém hlase, ale doufám, že to bude to asi OK. Tak, ale my vlastně v té epizodě stejně se budeme pohybovat pouze v hradu, takže my teďkon ven vůbec nepůjdeme, takže vlastně příští epizodě vám ukážu novinky, které jsem jakoby už měl na tady tu epizodu připravený. Nechci to teďkon spoilerovat, ale teďkon jsem vám ukázal ten svět a potom vám ukážu příští epizodě, co jsem vlastně to ještě si koupil hezkýho a takhle. Samozřejmě teďkon to nemáme. To, co jsme dělali v minulé epizodě, tak jsem neudělal za kamerou, protože vlastně my jsme byli vlastně někde v tom zakázaném lese, měli jsme ten úkol a s tím duchem a potom jsme šli vymlátit nějakou jeskyni, nebo co to bylo, nějaký podzemní, nějaký kraviny, takže to vlastně jsem neudělal, takže nám trošičku chybí pár peněz, ale my to asi potřebovat nebudeme, vlastně jednalo se o tady ten úkol. Tak a my uděláme tady ten úkol a Confringo a tady ten úkol. Takže uděláme tady ty 3 úkoly. A tady vlastně s tou profesorkou Weasley, co budeme, tak vlastně budeme mít komnatu nejvyšší potřeby. Takže jdeme na to. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Forgive me, the headmaster stopped me and Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident, if ever.
I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you've found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Tak jo, budeme se učit nový kouzlo, který nám pomůže odstranit jakoby nějaký ty věci. Splendid. Now, cast Evanesco on those... Tak, my teďkon máme i... Jo, počkej, my to nemáme ani odemčený, jo, ten třetí slot, OK. Nevadí, my ho jakoby už máme odemčenej, už jsme to dělali, myslím, v minulé epizodě. A my si teďkon... Počkej, kam my si to jenom dáme, my si to dáme asi někam sem. Ale to jsem nechtěl, co jsme tady měli za kouzlo? Asi tady to, že jo? Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Revelio. Let's move on. Where in Merlin's name is that elf? Tady se loudáš. Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Dear. Revelio. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Tak, teďko máme takový jakože rozchod. Tak, tady nějaký psaníčko. My rádi psaníčka. Čekal jsem to na tebe věky. Co tady? Možná vám bylo předěleno o pár palců pergamenu víc, než jste čekali. Dej mi vidět, jestli chcete zkusit znovu se setkat. Taký psaníčka. Tak. Tady to zase odstraníme. Tak, tady to trošku přitáhneme, aby jsme mohli vylézt tady sem nahoru. Tak, a my tady teda vylezeme, vezmeme si tady truhličku. Tak, a tady to bude sranda. Já jsem to minule, nebo vlastně, vy to nevíte, ale natočím to ještě jednou. Tak, já jsem to vlastně... Tak, dobrý. Takhle jsem to sebral. Že tady s tím výskokem, protože vy to tady prostě jako sjedete dolů. A musel jsem znovu nahoru, aby jsme to mohli sebrat. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! Revelio. Oh, not... That's not helpful, you worthless pile of sin. Tak, tady další psaníčko, co tady píše. No. Trochu. Když jsem myslel, že potřebuji vykopat. Počkej, to je nějaký divný. To je nějaký nesmysl. Já, tady to je hezký, ale... Tady to je hezký. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? What was that? Was that a golden snitch?
Perhaps you should summon your wits and find out. Počkej. Expelliarmus! No tady to jsem nepřišel, jak tady to jakoby získat. Accio! Revelio! Zkusím tady pořádně podívat, protože tady to jsem taky vlastně v té epizodě, co jsem natáčel. Jsem tady nedokázal vlastně tady tu hádanku udělat. Počkej, nebo že by... A ne, Leviosa. No tak běž dolů. Nebo... Accio! Tak, zkusíme Leviosa teď. Levioso! Ty vole. Tady by to možná šlo, ale... Musel bych to asi nějakým způsobem teďko nějak vytáhnout. Accio! Accio! Depulso! Accio! Depulso! Accio! Levioso! Revelio! Levioso! Revelio! Ty vole, jak se tam dostanu, ale... Accio! No, vidíte, že prostě není to jednoduchý. Jinak zjistil jsem, že když dlouze podržíme jakoby to vyhýbání, tak my se takhle portneme. Což mi připomíná, že bychom si potom mohli rozdělit i nějaký ty talenty. Ale to uděláme asi až v příští epizodě. Tak, tady dokonce máme už i rychlé cestování, se nám tady odemkne. A tam se už nachází ten skřítek. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke.
We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Takže tady ten vlastně stůl nám pomůže jakoby identifikovat druhy oblečení. Vám to hned ukážu v tom gíru. No a vidíte, že tady ty věci, které mají na sobě otazník, jo, který vlastně během hry určitě budeme dostávat, tak chceme, aby se nám jako zobrazili, aby potom byly použitelný, takže si je tady vlastně jakoby odemknete. Tak, i když jsou kolikrát někdy i slabší a tak. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Tak se naučíme nový zaklínadlo, který nám pomůže vlastně si tady odemykat různý druhy jako nějakých těch přípravy lektvarů a Very tak. good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Tak, máme teda za úkol teda postavit
se kouknu, jak si to tady uspořádáme. Tak, použijeme to kouzlo teda, který si dáme asi zatím semka. Tak, a my ho teď použijeme. Tady ty kouzla na objekty a takhle můžeme používat pouze jenom tady v té místnosti nejvyšší potřeby. A tady si vyberete styl, jak to bude vypadat, ten na ty lektvary. Jo. Tady si vyberete, jestli to bude vypadat takto, nebo to bude vypadat takto. Takhle. A ještě takhle. Jo, takže... Tady to je asi taková tak jako klasika, která se mi jako asi líbí. Ještě není úplně jako... No, uvidíme. Já se kouknu ještě na tady tu. No i když... Ne, tohle vypadá dobře. Tak a jak my si to tady uspořádáme? My budeme určitě potřebovat ty stoly. Počkej, já nejdřív asi udělám... Nejdřív udělám tady ty stoly. Na pěstování. Tak a kupuje se to za ty moonstony, které jsou dostupné různě po světě. Jo, počkej, já nemůžu teďkon víc kvůli tomu úkolu. Aha. Dobrý, takže zatím teda to uděláme tak, že uděláme teda to 1 a 1, co se po nás chce. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Tak, to je quest kompletní a my tady rovnou uděláme i ten další quest tady s ní, aby jsme to tady měli trošičku jako víc, víte co, odemčený. A to, že nám to tady odemkne dekorace a td. Že si můžete měnit stěny, na co chcete, nebo prostě ze 4 variant asi, tam máte na výběr. No a my si teda ještě pořídíme ještě jednu tu na ty rostliny. I've more to teach you about transfiguration, if you have a moment. No tak. Ne, počkej, já jsem chtěl vlastně postavit ještě tady to. Akorát to jsem chtěl už dát někam semka. Tak. My rovnou toho můžeme využít. My si sem dáme teda... Co si sem tak dáme? Dáme si sem na vyrábění léčivých lektvarů, rostliny. Dáme si sem takhle 2. Jo, vidíte, že i ta animace je super. Tak, potom tady máme na ty Merlinovy zkoušky. Po těch trpíme nedostatek, počkej. Já chci tady to použít. Tak, a tady si sem dáme ještě jeden stůl na rostliny.
ten mi bude vyrábět mandragory, který vlastně budeme moct používat proti nepřátelům a tady vlastně tady ty poslední semínka, ty máte na lektvar neviditelnosti, ale hele, nevím. Když máme kouzlo neviditelnosti, nevím, proč bych měl používat lektvar, který účinkuje momentálně asi 3 vteřiny. Jo, určitě si to potom budete moct asi vylepšovat časem, ale 3 vteřiny neviditelnosti, ale sorry, to radši použiju kouzlo. Takže mi to přijde trošku zbytečný a dáme si sem mandragoru. Takže každých 10 minut tady to vždycky jako pozbíráme, bude se to jako dělat dál a dál do nekonečna atd. atd. Tak, my teda půjdeme na ten další quest tady pro ní, ať se nám to trošičku tady víc zpřístupní. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Tak jo. Jdeme teda použít nějaký dekorace. Tak a co tady musíme? Takže wall decorations. Wall, to jsou tady ty dekorace, takže máme jich použít 5. Nevím, víte co, zatím jako jenom něco tam dáme, potom to můžeme kdykoliv dát pryč. Protože vlastně, když to vlastně necháte zmizet, tak vlastně dostanete ty moonstony zase zpátky. Takže to jenom tak jako udělám jenom kvůli tady tomu úkolu. Nevím, dáme sem třeba nějaký koberec. Počkej, tady je co? Jo, tady ten desk na ty věci. Tady nějaký obraz, dáme sem nějakýho caparta, nějakýho hezkýho, nádhernýho. Oni se i hejbají ty obrazy, super. Tak. Co dál? Nějaký tady sochy jsou. Můžeme měnit velikosti, OK. To vypadá super. Nějakou židličku si sem dáme asi. Jo, tady to se mi hodně líbilo. Můžeme to dát na ten koberec. Tak, co ještě? Co za stůl? Aha. No a dáme sem nějaký stoleček, možná jenom někam. My jsme splnili ten úkol, my to zase prodáme. Tak a ještě musíme něco jako na zeď, ještě nějakou dekoraci. Tak tam dáme třeba tohleto. Good work. Shall we move on? Tak, hotovo. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration.
The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Tak, teď se budeme učit kouzlo teda na... Bychom mohli měnit vlastně to styl místností, zdi, podlahy a teda. Just aim your wand at any conjured item. Tak, a to dáme někam sem třeba. The altering spell to customize it. Tak, a my tady máme teda... change the color, adjust the size of the item, co tam je napsáno? Adjust the size of an item, takže to je jasný. Tak, to je jedna věc hotová. Tak, už jsem myslel, že to vyrostlo, ale ještě 3 minuty. Tak, pardon, dneska si budu trošičku víc kašlat. Tak, co dál? My si to nemůžeme... To máme zamčený, ale... Počkej, after the style... Jo, alter. Změnit se styl položky, tak počkej. Tak uděláme asi tady to. Počkej, jak jako změnit styl. Change the color. OK. A tady třeba změníme židli na tady tu. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Tak, balkon. Your space might benefit from a Dáme bit of třeba tady ambiance. ten. Podlaha. Would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I'd like the room to feel natural and earthy, as though I'm outdoors. Oh, sounds perfect. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Tak, my se tady samozřejmě můžeme vyblbnout a tak, jak to bude vypadat a td. Tak, já si to tady takhle pozbírám, tady to ještě 40 vteřin.
Tak. No, je tady samozřejmě hodně věcí, co bychom tady mohli jako změnit a takhle. Jak bude třeba vypadat toto. To bude vypadat třeba takto. A tak. Já bych si to tady chtěl udělat něco jako takovou jako botanickou místnost možná. Tak uvidíme. Ono samozřejmě můžete. Když si z toho tady uděláte fakt jako... Jo, takže jako úplně... Eňoňuňo. No. Tak z toho jsme si udělali takovou jako... Jo, ještě tady to asi můžeme změnit. Wow. Hezký, nádherný, přenádherný. Tak jo. To bychom měli tady tu místnost a my se budeme podívat teda na to, jak to vypadá tady dole. Tady to samozřejmě taky můžete měnit. A tak. Jo, takže uvidíme, na co budeme mít tady tu část místnosti. Jo, ale převážně budeme asi tady. Protože tady budeme mít všechny ty pěstovací věci a tak. Potom asi možná vyrobím ještě jednu na ty lektvary. Ty dvě se určitě budou hodit. Když budete chtít třeba vyrábět víc lektvarů najednou. Jak dlouho se vyrábí? 15 vteřin, asi záleží jak který. 30, minuta, 30, minuta. OK, dobrý, tak to možná jako do budoucna potom možná budeme něco ještě to. No a teďkon, abychom se nezdržovali, tak půjdeme na další hlavní úkol a to se naučit se Sebastianem kouzlo Confringo. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Over here. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. Tak, ty znáš There's nějakou a secret secret room? passage just here. It's well disguised. Jo, jinak my máme ještě stále jako starý outfit, jo? Já samozřejmě už mám něco jiného, jo, ale všiml jsem si, že ještě máme furt to stejný. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this Revelio. place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind.
and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominis. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominis have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominis cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Tak jo, naučíme se Confringo. You're getting it. Ready to actually... Tak, přiřadíme si ho někam sem. Teďko asi tady ty kraftící věci potřebovat nebudeme. Tak, zkusíme si to na nějakých těch věcech. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Confringo! Nice work. How's it feel? That's it. I think I've got it. No, super. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominis and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. The blast does heat things up. I see how you lost your eyebrows. You'll get used to it. Anne, Ominis and I used to practice down here for hours. The Undercroft was our retreat. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key that... A port key? To Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can.
Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Tak jo, my tady tu místnost opustíme. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. Trust me, Ominous. I won't say a word. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Takovej trošku naštvaný chlapec. No, takže jsme to mu trošku zalhali, že o té místnosti nevíme. Ve skutečnosti to byl tady ten týpek, který vlastně má nějaký předky z zakladateli Zmiozelské koleje a ví o tady té místnosti. A počkej, máme nějaký nový e-mail? Come and see me as soon as you can. I've returned from a rather unproductive trip to the ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. Jo, takže se za tebou máme přijít podívat co nejdříve. No a co my jsme ještě chtěli udělat? Počkej, to je tady to... Jo, jakože profesor Fig se vrátil. Že můžu... Počkej, že mu mohu ukázat chybějící stránky a tajnou mapovou komoru, kterou jsem našel pod školou, jo. Dobře. No, my jsme chtěli ještě udělat úkol tady ten. Bychom se naučili Defindo. A musíme splnit tady ty věci. Takže musíme do prasinek. Musíme tam, kde se kupujou lektvary, takže to je asi někde tady. Přes tu značku teďko nevidím. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Come on in. Healing potions are a speciality here, should you need any. What can I do for you today? Tak, a my potřebujeme... Počkej. Potřebujeme tady ten lektvar. A wise decision. Thank you. Stojí strašně moc peněz. A... Jaký byl ten další? I hope to see you again. Farewell for now. Jo, lektvar neviditelnosti. What can I do for you today?
A wise decision. Takže 1500 za tady to, když to nechcete vyrábět. A my to musíme použít někde, kde jsou nepřátelé, protože když jsem tady to natáčel, tady tu epizodu, tak jsem ji použil v prasinkách, ten lektvar, ten, který stojí litr. A musel jsem to udělat ještě jednou. Musel jsem to kupovat ještě jednou, takže jsem neutratil 1500, ale 2,5. Jo, počkejte, to jsem nechtěl. O, tady to jsem taky nechtěl. Tady vlastně to, kde jsme asi byli v té minulé epizodě. Tak, já potřebuji nějaký nepřátelé tady. Tak, použijeme ten lektvar neviditelnosti, jestli to jde. Yes. No, tady ten lektvar vlastně dělá to, že vlastně kolem vás vytvoří kolem vás vytvoří vlastně takovou bouři. Revelio. To tady je docela tma, ty vole. Jako docela velká tma. Tak, udělali jsme to teda a my se teda vrátíme zpátky do školy. A budeme se naučit teda kouzlo. Počkej, Hogwarts Maps. Tak, kam máme jít přesně? No počkej. Return to professor. No. Akorát kde je v té škole? Library to ne. Tady taky ne. Kde jsou ty lektvary? Jsou někde napsaný. Počkej, tady taky ne. Tady taky ne. No počkej, tak já se portnu sem. Možná, že až budeme ve škole, tak nás to lépe nasměruje. OK, tak se maličko projdeme. No to není zas tak daleko. Aspoň se taky trošku projdeme po škole, víte co? Tak. Have you finished your assignments? I finished the tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Yes, sir, of course. Good. Ordinarily, I'd say it's not my concern either way, but you... I want to make sure you're well prepared.
Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Diffindo. Wand at the ready. Focus. Diffindo can be dangerous if you're not paying attention. Very good. It seems you have a grasp. Tak, my si ho rovnou vyzkoušíme. Kde pak máme Diffindo? To je tady. Dáme si ho sem. It's a pleasure to have a student who actually heeds instruction. As I mentioned earlier, Diffindo can be versatile but dangerous. Good to see you continuing to practice. Dobrý, dobrý. Zkusím ještě jednou. Tak jo. Máme to teda naučený, tady tu epizodu jsme celkem zvládli o dost lépe, než když jsem ji natáčel předtím. Takže doufám, že už je teď tady ta nahrávka bez problému. A tak já už si stěžovat nebudu, víte co, tady před vámi. No a my to tady ukončíme, takže děkuji moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce. Určitě budu rád za každou podporu, za každý komentář a lajky, pokud jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa. A uvidíme se teda v dalším videu, tak se zatím mějte a čau čau.